takže nám doplávali závodníci na 200 metrů prsa mužů a my si představíme první rozpahu žen. Dráha číslo 1 Soňa Klubnová, to je Znojmo. Dráha číslo 2 Anna Škálová, Plansko. Na trojce Barbora Jelínková, to je Znojmo. Na čtyřce Radka Podešťová, Fakultní klub. Na pětce Marie Štěpánková, Olymp. Na šestce Denisa Bartošová, SKS. A na sedmice bude plavat Sofie Sobotová a je to Teje Znojmo. Už nás čeká jenom 50 metrů prsa, další boje o postupy, takže prosím, pojďte se zaprezentovat. Tak a máme to závodnici na dráze číslo 6. Je to Denisa Bartošová, 2 minuty 46 a 19 setin. A my si představíme to druhou rozpravu. Dráha číslo 1 Lucie Svobodová, Fakultní klub. Dráha číslo 2 je to Kateřina Wodbergerová, Prostějov. Na trojce bude plavat Berenika Webrová, Olymp. Na čtyřce Anna Plíhalová, Solimpu. Na šetce Barbora Nedomová, Prostějov. Českou obsadí Sára Slámová, Delfín Břeclav. Na sedmice Tereza Čučková, to je Znojmo. A na osmice Tea Jorika Slámová, Olymp Praha. Mám radostnou zprávu pro trenéry z Prostějova. Postoupil vám do B finále na 100 metrů volný způsob Lukáš Řehořek. Takže trenéři z Prostějova,
postoupil Lukáš Řehořek na 100 metrů volný způsob. A plavecký klub Krokodýl má taky radost, protože postoupil Sebastian Štaut na 200 metrů polhový závod do B-finále. Takže Sebastian Štaut, plavecký klub Krokodýl, 200 metrů polhový závod, postoupil do finále B. Takže radujte se. A máme tady ještě jednu věc. A plavecký oddíl Kometa Brno, plavecký klub Kometa Brno se raduje. Lucie Varžmuková postoupila na 200 metrů polohový závod do B-finále. Takže blahopřejeme. Varmužová. Jo. Takže blahopřejeme. Prosím, trenéry jednotlivých oddílů, zvihněte ruku, jestli souhlasíte s těma náhradníkama, aby jsme eventuálně tam mohli doplnit další. Vidím, že souhlasíte, takže to všechno v pořádku. Tak a máme tady ještě 50 žen a my pomaloučku se připravíme zase na vyřazovací závody na 50 metrů prsa. Opět jako před chvilkou z každé rozpápy postoupí dva nejlepší závodníci. Znovu upozorňuji, rozhodčí máte sraz 15 hodin a 30 minut. Vítejváme vítězku Anna Plíhalová, 2 minuty 41,53 setin, to je vítězka druhé rozpadby. Takže máme tam 50 metrů prsa, opět vyřazovací závod, z každé rozpalby postoupí dva nejlepší závodníci. Takže první rozpalba na dráze číslo 3, Robert Borovanský, Slávě Plzeň. Na 4 Martin Šimáček, Slávě Plzeň. Na 5 Jakub Ševčík, městský sportovní klub Brno.